Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychlé v požadovaných jednotkách. V požadovaných jednotkách. Uvidíme, co to znamená. Krychle o délce hrany 40 cm s rovná se, aha, a tady chceme decimetry čtverečné, takže to znamená, že my musíme převést těch 40 cm na decimetry, tak to je 1 decimetr 10 cm 4 decimetry. Výborně, a budeme počítat v decimetrech. Krychle o délce hrany 4 decimetry. Takže krychle krychlé o délce hrany 4 decimetry. Takže jak se vypočítá ten povrch téhleté krychle? To si představíme, jako když rozbalíme tu krychli do sítě a tím krásně uvidíme, že tak rychle se skl skládá ze šesti čtverců. Takže S vypočítáme jako šestkrát obsah čtverce a to je šestkrát A krát A. Dosadíme. S se rovná šestkrát Tady se mi to napsalo špatně, tak ještě jednou. 4 decimetry krát 4 decimetry. S se rovná 6 krát 4 krát 4. 16 decimetrů. A pozor, či je rečník. S se rovná 6 krát 16. 6 krát 10. 66 krát 6. 30, 96 decimetrů čtverečných. Tohle by bylo, tohle bylo hodně lehké. 96. Takže se podíváme ještě na B společně. Tak, krychle o délce hrany 72 mm a tady se chtějí milimetry čtverečné, tak tady nebudu nic. Tady nebudu nic převádět. Takže napíšu si vzoreček. S rovná se 6 x... A krát. A teďka do něj dosadím. S rovná se 6 krát. No a ty milimetry bych sem asi nevešel. Takže nechám jenom 72 krát, 72. No, já si tady musím nechat místo, protože tohle v hlavě, ne, z hlavy nebo počítám 72 krát, 72. No musím si dojít pro pravítko. Už ho tady mám. Tak potom trhneme. Příklad na násobení 2 x 2 rovná se 4, 2 x 7 rovná se 14. Tak, 7 x 2 je 14 a 1, 7 x 7 rovná se 40, 9 a 1 je 50. Pravítko použijeme znovu. Tak a teď to sečteme. 4, 8, 1, 5. Takže S se rovná no, 6 krát 5184. No a to teda také, 6x5184 nevypočítám z hlavy, takže si takhle udělám tady místo,

Tak, trošku jsem se tam přeříkával, raději si to zkontroluji, 96 decimetrů čtverečných, 31 104 mm čtverečných, bezvadný, tak to jsem počítal já, no ale na vás tady čeká úloha C a D, přerušte si video a jedno nebo oboje vypočítejte, potom si ukážeme řešení. a můžeme kontrolovat, podíváme se, takže krychle o délce hrany 2 metry, pozor, šlo to, muselo to být v decimetrech čtverečných, takže 2 metry rovná se 20 decimetrů, takže 6 x 20 x 20, 6 x 400, 2400 decimetrů čtverečných, no a kdo byl trošičku přemýšlivý, tak vlastně zjistil, že tady jsou jenom jiné jednotky a že je to úplně stejné jako úloha A, takže měl tady zjednodušený výpočet a mohl to trošku obsat. Takže tady to bylo 96 metrů čtverečných. Tak, procvičili jsme si výpočet povrchu krychle. Rozumíme tomu, S rovná se 6 krát A krát A.